Tento den máme před sebou nabitý program a dlouhou cestu. Opouštíme Oryx Camp. A kolem hřbitova dojíždíme do Ibry. Ibra je správní středisko guvernorátu Severní Aššarkija. Od hlavního města Maskatu je vzdálena 140 km. Počet obyvatel v současné době je odhadován asi na 35 tisíc. Ibra je jedním z nejstarších ománských měst, údajně 400 let. V minulosti dokonce byla centrem obchodu, náboženství, vzdělání a umění. Město tehdy nabylo na významu díky své výhodné poloze. Ve starobylých uličkách jsme potkali děti nacvičující týden předem na oslavu sultánových narozenin, které má 18. listopadu. Je to zároveň i státní svátek, Den nezávislosti Ománu. Moderní Ibra ztratila strategický význam, zejména po otevření nové pobřežní dálnice, která město dále izoluje. Jsme v další starobylé vesnici s zvláštní soustavou vodních systémů zvaných afláč. Spravedlivé a efektivní řízení a sdílení vody ve vesnicích a městech je stále podloženo vzájemnou závislostí a komunálními hodnotami a řízeno astronomickými pozorováními. Pomocí gravitace je voda vedena z podzemních zdrojů nebo pramenů, které podporují zemědělství a domácí použití. V zemi ohrožené poklesem hladiny podzemních vod umožňují vodní kanály výjimečně zachovalou formu využívání půdy. Tuto kulturní památku, zapsanou od roku 2006 na seznamu světového dědictví UNESCO, tvoří 5 závlahových systémů, ležících přibližně 130 km od Maskatu, které zastupují celkové množství 3000 těchto soustav zavlažování po celém Ománu. Počátky užívání afláče se datují do roku 500 před naším letopočtem, nicméně archeologické průzkumy dokazují jejich užívání již kolem roku 2500 před naším letopočtem. Dorazili jsme do Nizvy a jdeme si prohlédnout zdejší pevnost. Návrh pevnosti odráží architektonickou vynalézavost Ománu v době, která zaznamenala značný pokrok ve vojenském opevnění a zavedení války založené na zděných stavbách. Hlavní částí pevnosti je jeho obrovská bubnovitá věž, která se tyčí 30 metrů nad zemí a má průměr 36 metrů.
Dvě děla chrání vstup do pevnosti, která se otvírá do bludiště místností, vysokých stropních hal, dveří, teras, úzkých schodišť a chodbiček. Na vrcholu věže leží čtyři kanóny, z celkového počtu 24, které kdysi sloužily jako hlavní obrana pevnosti. Poskytly úplné 360-stupňové pokrytí krajiny a tak prakticky znemožnili překvapivý útok na pevnost. Pevnost byla postavena nad faláží, která zajistila trvalé zásobování vodou, když byla pevnost vystavena prodlouženému obléhání. Podzemní sklepy skrývaly potraviny a střelivo. Odjíždíme na ubytování do příšerného hotelu, kde dva pokoje jsou na jednu koupelnu. Dnešní den strávíme v Nizvě a blízkém okolí. Začínáme na Suku. Prodej hospodářských zvířat zaujímá malý pozemek za hlavními tržními zdmi a živé obchodování s kozami, ovcemi, dobytkem a příležitostnými velbloudy je staletou tradicí. Rozsáhlé držiště je věnováno převážně ovoci a zelenině, masu a rybám, které jsou umístěny v novostavbách za velkým kusem městské zdi, která oddělovala město od vádí. Část Suku nejblíže pevnosti je určena řemeslníkům a věnuje se specificky turistickému obchodu. Nizva je zvláště slavná výrobou stříbrných kanžárů, tradičních zakřivených dýk. Dnes indičtí nebo pákistánští stříbrníci pracují pod ománským mistrem řemeslníkem. Zvláště na těch výrobcích určených pro turisty, ale zpracování bývá většinou vynikající. Vystupující náhle z okolní planiny, zámek Džabrín je impozantní památkou. Postaven roku 1675 imámem Bil Arab bin Sultan, byl důležitým centrem učení astrologie, medicíny a islámského práva. Komplikovaně malované stropy s originálními květinovými motivy mnoha v místnostech mají vchod nelogicky z různých nádvoří. Umístění skrytých místností je součástí obranného mechanismu Džabrínu. V datlovém skladě šťáva z ovoce stékala po kanálech do zásobníků připravených k vaření. Šplháme se do kopců ke starobylé vesnici Al-Hamra.
Tato úctyhodná vesnice na úpatí pohoří Hadžar je jednou z nejstarších v Ománu a je zajímavá svou nádherně zachovalou řadou dvoupatrových i třípatrových domů postavených v jemenském stylu. V horních částech obce je mnoho opuštěných domů, které evokují ponurou atmosféru místa. Mnoho domů mělo dokonce i 4 patra, ale jsou zřícené, protože stropy z palmových trámů a listů pokrytých blátem a slámou nevydržely nápor času a počasí. Voda je život a toho si byli obyvatelé kamenité a vyprahlé země v cípu arabského poloostrova vždy dobře vědomi. Žádná jiná civilizace nikdy nevybudovala tak důkladný a dokonalý zavlažovací systém, jako je ten zdejší. Jeho počátky sahají do období před 4000 lety a funguje dokonale dodnes. Navštívili jsme i místního včelaře. Bajt al-Safa je muzeum, kde místní obyvatelé předvádějí řemesla odkazující na dříve zde žijící kmen al-Abriyu. Všude po Ománu najdete podobné koupelny vybudované nad vodními kanály. Je pátek, muslimská neděle, rodiny si vyšly užít jídla a odpočinku. Delší část afládží slouží v horkém dni jako koupaliště pro děti. V Ománu je zvykem, že ženy, byť jen malé holčičky, se nesmějí koupat v plavkách, vždy jen oblečené. Z náhlé dešťové přehánky se Ománci na rozdíl od nás radovali. Pršet naštěstí přestalo dřív, než jsme dorazili zpátky do Nizvy.